Vítám lidičky u dalšího videa a tentokrát je u prezentace češtiny do hry Shadow of the Tomb Raider. Předem si říct, že už je to nějakou dobu, co jsem něco nahrával, takže buďte trošku schovývaví. Nedělám to každý den, že jo, takže může to být různé přeřeky a tak dále. Tak jo, pojďme na to. Jak už víte, naše lokalizační skupina, lokalizace.net, se snaží prostě přeložit a udělat lokalizaci na tuhle hru už nějaký čas. Musím říct, že ten samotný překlad probíhá poměrně rychle, protože to překládá je vlastně jeden z nejlepších překladatelů, co znám. Takže si myslím, že i na můj vkus je to prostě poměrně rychle. Ale věřím v to, že ta kvalita tam bude a uvidíte sami. To, co vám dneska předvedu, je vlastně čeština, která není vůbec kompletní. Je prostě to přeloženo z nějakých 67%. Víš, určitě ne, takže všechno, co tady vidíte, prostě nebude to úplně všechno česky. Chci zahrát kousek ze začátku, zase opět ukázat to intro, tady nějaký kousek hry. Předem říkám, nikdy jsem to nehrál tu hru, jo. Takže ať už to zní jakkoliv divně, tak abyste věděli, že jsem tu hru opravdu nikdy nehrál. Tak uvidíme, jak to půjde. Nicméně ještě potřeba říct, že tentokrát se nám podařilo udělat to tak, že čeština nahradila anglický jazyk. Takže žádné polské a tak dále, už není potřeba přepínat, což je super. A myslím si, že asi není potřeba dál to nějak komentovat a půjdeme na to. Ještě za začátku možná řeknu, že nebo připomenu opravdu, že to menu celé určitě nebude česky. Překládalo se jenom určitě nějaká část, jenom aby to nějak vypadalo. Většinou se to menu dělá úplně naposled, no podle toho, jak ten překladatel se k tomu jako dostane nebo narazí. Takže aby vám bylo jasný, proč to tak je. Dobrý, já jsem včera tu hru zapínal, tak jak už tady vidíte, že jsem hrál opravdu jenom nic nula, jako jenom jsem to zkoušel zapnout. Tu první sekvenci, jestli to vůbec jede a tak dále. Takže jdeme na to. Dáme tady novou hru. Vidíte, že jo, tady některé věci fakt nejsou prostě ještě přeloženy. Takže dáme ano. Další věc vlastně vychází teďka, jak jsme dělali, jakoby je tady hrozně moc updateů, tak tahle ta čeština vlastně byla dělaná úplně na tu původní hru a vlastně aplikovaná na ten poslední patch, takže některé věci tam nemusí vůbec sedět, co jsou texty a tak dále, takže některé věci můžou vypadat divně. Nevím to jistě, jako neskoušel jsem, ale může to tak být. Takže se pám, co tady je, centra, já nechám tady tohleto, tak a pojedeme. Ty loading screeny některé, přiznám se, co jsem viděl taky včera, tak všechny byly přeloženy, zatím jsem narazil na jenom přeložené, tady se zdá, že to vypadá taky, že to je přeloženo, názvy misí a tak dále, asi taky, takže uvidíme. Uvidíme, co dál. Nicméně chtěl bych taky promluvit i o dalších projektech, ale to asi až ve hře, nechám vás si vychutnat to intro a nebudu vám do toho nějak kecat.
Fiona, you there? I'm here. Just a little stuck. A rock pinned my leg. Don't move. I'll get help. No, I'm right on Trinity's tail. I don't want to attract attention. I'm on my way. I won't be long. Tak tady se zdá, že bude první interakce. Tak uvidíme. Jinak musím říct, že Lara je velice hezky provedena, ten model a všechno je provedený. Zatím nechal jsem to i zapnuté FPS, doufám, že to jde vidět. Nahrávám to na sestavě, je to nějaká i5 s grafickou kartou 1070 GB. Takže taky to není žádná super duper karta, ale vypadá to, že velice slušně to vládá. OK. Takže asi... Další věc, kterou bych měl zmínit, já jsem zvyklý většinou rád na ovladače. Takže... Já nevím, na klávesnici s myší pro mě bude trošku jako problém, ale uvidíme, snad se s tím nějak poperu. Chtěl jsem ještě říct, hodně otázek padlo na to, kdy ta čeština bude hotová a tak dále. Já se nerád opakuju, ale evidentně to asi je potřeba. Jakákoliv čeština, kterou prostě děláme, nemám nikdy pevný datum stanovený, jakože kdy bude hotová. Prostě to ETA tam nikdy není a to je z toho důvodu, že prostě se to opravdu dělá tak, jak lidi mají čas, tak, jak se jim chce. Proto nikdy opravdu nebude stanoveno datum, kdy to bude hotové. Já vím, že lidi většinou to chtějí hned. Ale bohužel prostě ten překlad trvá a pokud nechcete nějaký prostě Google Translator překlad, což někdo si už navrhoval, což já osobně beru za úplně neskutečnou zhovadilost, tak samozřejmě ta kvalita, pokud chcete, tak se musíte nám počkat. Speciálně u her, jako je třeba Mass Effect. Nechci úplně o Mass Effectu tady jakoby mluvit, ale vím, že na to hodně lidí čeká. Nicméně chci tím říct, že prostě na tu kvalitu je potřeba si počkat a zamyslet se nad tím, než člověk napíše, já to chci teď a tak dále, kdy to bude a moc dlouho vám trvá a tak. První, ať si každý zkusí jakoby něco sám přeložit a teprve potom vlastně zkusí si to přeložit sám, potom uvidí, jak je to moc pracný a jak moc času nad tím jako tráví udělat pár nanostran. Jonah, I made it. I'm on my way in. Může potom soudit, že nám to opravdu dlouho trvá. Speciálně u toho Tomb Raidera musím říct, že ta rychlost je poměrně překvapivá. Je to opravdu super. Je to dost rychlý a myslím si, že na té scéně není jako úplně nikdo, kdo by to přiložil rychleji, pokud by to dělal opravdu jeden člověk. Dělá to jeden člověk z toho důvodu, že to chce dělat jeden člověk a z toho důvodu, že ta kvalita tam bude. Bude zachována a protože to prostě dělá dobře a poměrně i rychle samozřejmě, takže proto to je ten důvod.
Nechtěl bych zabrnout do nějakých větších detailů, ale to je prostě holý fakt, takže co na to víc jako říct. Zeptám se ještě kolegy, který to překládá, jestli se mu to dělá třeba dobře nebo špatně, nebo jak moc ty texty jsou rozházený. Já osobně to nevím, moc jsem to nekontroloval, takže uvidíme, co na to řekne. Další věc, hodně lidí se ptá i na ten reverse engineering. U tohohle se přiznám, že jsem to úplně nedělal já, dělal to kolega. A takže nedokážu říct, jak moc to bylo komplikované, ale podle toho, co jsem pochytil, tak to nebylo tak hrozný. I přestože vím, že říkal, že, nebo i jsem se dočetl na spousty reverse engineering stránkách, že dělat lokalizaci na tuhle hru je problém. Nám trošku pomohly i výrobce v tomhletom směru, protože fonty jsme nemuseli řešit, ty jsou součástí už. Což oceňuji, že Square Enix Square Enix vlastně to dělá. Takže vlastně ta české fonty, což je prostě super. A nemají rozdělané fonty prostě per jazyk, což bylo v minulé verzi hry. Polky taky jste měli polštinu, protože v polské sadě byly i česká diakritika. Takže i tohle je dobrý, tak tím pádem se vlastně měli jenom texty, což je úplně super, jenom v úvozovkách samozřejmě. Ono to není úplně takhle jednoduchý, jak se zdá. Většině případů ten reverse engineering je opravdu komplikovaný. A tahle hra si myslím, že nepatří k jedna, nebo tahle konkrétní hra z téhle série nepatří k tomu, k těm komplikovanějším extrémně. Když to porovnám třeba s Mass Effectem, tak ten Mass Effect je úplně neskutečně komplikovaný. A proto taky neexistuje žádná jiná skupina, co vím, která dělá lokalizaci na Mass Effect Andromeda jenom tak. Protože nejsou schopni prostě přejít přes ty nástroje. Takže jo, přejít přes ten engine samotný. Což u nás je víceméně zmáknutý, což mě hrozně moc těší. Pak jsme schopni prostě ty hry nějakým způsobem dělat do toho tu češtinu. To je super věc. A co bych dál ještě řekl, myslím si, že už ani není co. Ukázku máte prostě, aby bylo jasný, že nekecáme, že opravdu čeština je, a musím říct, že teda, jak to tady sleduju, tak je naprosto úžasné kvality už teď. Podotknu, není tam žádná korekce, jak angličtiny, tak češtiny, je to prostě opravdu raw překlad z toho, jak to leží a sedí. A myslím si, že je to fakt super. Říkám, hraju to poprvní, nehrál jsem to nikdy, neviděl jsem tu hru nikdy, pač na hraní nemám moc času a opravdu dělám jenom tyhle ty prezentační videa, aby jak pro sebe, tak samozřejmě pro ostatní, aby bylo jasný, jak je to kvalitě a tak dále, tomu se na to třeba podívám zpětně a až to bude kompletní a zjistím, vlastně, jak moc se to změnilo, nebo to posunulo, ale tady si myslím, že není moc co jako vytknout. Jak v češtině, tak i v tom překladu samotném. To je prostě super. A neříká to jenom proto, že to dělá člověk našeho týmu. Ale prostě proto, že to tak je, musíte uznat sami. Dobrý, a myslím si, že jsem kecal dost. Záznam, myslím, že má nějakých 15-20 minut, aspoň doufám. Takže uvidíme, co dál, co na to řeknete, na tu ukázku a tak. Ještě chci říct pár slov k Mass Effectu. Denně opravdu odpovídám na dotazy typu, kdy to bude, jak to bude, proč to bude. Neptejte se na to, já to prostě nevím. Překlad je v takové fázi, v jaké je, teď byly svátky, lidi na to prostě čas neměli. Musíte pochopit, že všichni mají rodiny, překlady jsou prostě podřadné.
Nikdo se tím neživí, nikdo za to nic nedostává technicky. Já jenom, prostě mě mrzí někdy, že to lidi to nechápou, nebo si to nechtějí pochápat, nepřečtou si to, potom každý den tam prostě někdo píše, že to hrubo trvá, nějaké ty různé hejty, prostě úplně zbytečné, jo. Já se tím už nezabývám, prostě já toho člověka zignoruju, prostě zabanuju, když ho potřeba, já kašlu na to, já na tohle nemám fakt jako čas, jo. Tak, jenom ještě mrkneme tady na ten, na to GUIčko, co tady má. Vidím, že tady je opravdu, většina věcí je přiložená, což je super. A moc se mi to líbí teda. Samozřejmě hru si někdy zahraju, až budu mít toho času, ale nevím teda, který rok to bude, ale pokusím se. Jinak ovládání se na té myši zdá, že to je problematické. Can you believe it? This one was caught drinking the ofrendas. Dear, I'm sure I was just as much. No need to punish him. The tequila will take care of that on its own. He drank it. Look, for my father. Maybe I could light one for my mother. Já vím, že hodně lidí to zhejtovalo, že to úplně není hodno té dané série, ale jako nevím, zatím nevěřím tomu, že to je špatný, nevěřím tomu, že to je špatný, jako, pro mě ne. No. Tak asi by to mělo stačit. Na ukázku vám to asi stačí, v jaké je to kvalitě a tak dále. Překlad je v tolika procentech, v kolika je. To se dozvíte samozřejmě na našich stránkách. Ještě možná potřeba říct, připravuji nějaký projekt, který vlastně zahrne všechny naše české překlady češtiny do her. A to je to, že vlastně chtěl bych udělat nějaký unifikovaný software, který bude kontrolovat vlastně, jaké verzi v počítači máte a jaké verzi jsou online a jestli prostě je nová aktualizace a tak dále. Takové něco podobného jako Steam, ale prostě pro češtiny, ale o tom bych chtěl udělat asi nějaké separátní video. Jenom prostě něco takového připravuju. Jenom abyste měli představu, že asi k tomu něčemu takovému dojde. Nevím, jestli to bude, kdy to bude, nebo prostě mám to v plánu, uvidíme. Dost možný, že to začne už touhle hrou, ale uvidíme. To znamená, že vlastně ta samotná čeština jako nebude úplně jako samostatný instalátor, ale bude to jenom takzvaný plugin, jednoduchý plugin, který vlastně do té main aplikace se nahraje prostě pomocí, nebo nahraje, ono se to stáhne, ten do toho bude mít přístup samozřejmě a bude to moct prostě si nainstalovat. A říkám, nemám úplně ten koncept 100% před sebou, ale něco takového. Chtěl bych tam navázat možná i nějaký jednoduchý support. Třeba k té češtině, kde se budou tam nahlašovat chyby, dělat screenshoty a tak dále. To zatím ještě musím vymyslet. Bude to dobré i pro beta testery. Uvidíme. Já mám to úplně vymyšlený zatím 100%. Tak, já si myslím, že to stačí. Dál bych to asi nerozebíral, už stejně kecám zbytečně dlouho, aby to video nemělo hodinu. Takže díky moc za pozornost. Samozřejmě ještě bych chtěl upozornit, pokud někdo má chuť se přidat k našemu týmu a je překladatel, chce se přidat do týmu, který překládá Mass Effect, samozřejmě může přes facebookovou stránku, tak jak jsem to říkal v minulém videu, může nám pomoct. A všechny informace, které jsou, tak jsou většinou na Facebooku, anebo můžete, hodně často bývám na Discordu, to už spousty lidí ověřilo, že tam bývám a že dokážu odpovídat na nějaké dotazy, na které vím samozřejmě odpověď.
Dodám ještě, že v současné době máme před sebou ještě 3 projekty, o kterých vím, že se musí dokončit. A dělá se Mass Effect Andromeda, tahle ta hra, a potom se ještě dělá Spellforce, na který se čeká. Samozřejmě ten je teďka trošku ve stavu, trošku to stagnuje, nicméně po dokončení tohohle projektu se k tomu samozřejmě automaticky vrátíme. Důvodem je to, že tahle ta hra má mnohem větší základnu, mnohem víc lidí na to čeká než Spellforce, a Spellforce je strašně komplikovaná hra, protože to je RPGčko, veliké RPGčko. A nebylo takhle úplně jako hypované, a nevím, jestli úplně spoustu lidí jakoby to chce. Nicméně nám se hra líbila, proto se dělá. Ale jak říkám, je to prostě v pořadí. Co se týče aktualizace českých překladů češtin, tak samozřejmě jdou postupně. V této době, když se natáčí to video, tak nafunguje Dishonored 2 a DLCčko, z toho důvodu, že prostě výrobci jsou troply a změnili zase formát. To znamená, že tam proběhne asi další kolo nějakého reverse engineeringu prostě a zjišťování toho, jestli jak moc se to změnilo, prostě budeme muset upravit nástroje a na to napasovat nové texty a tak dále. Ten engine je prostě hrozně prasácký a nechápu prostě, proč výrobci použili takový hnusácký engine. Je to úplně hnus. Fakt opravdu jsem jeden z nejhorších engineů, i ten Frostbite má nějaký snad řád. A speciálně třeba u toho Void engineu, který je postavený, který vlastně pohání ty Dishonored hry, tak hrozným způsobem prostě používá ty fonty. A to už ty vám, že prostě fonty u někoho fungovaly, u někoho ne. Je to prostě způsobeno tím enginem a tím, jak oni to používají. Je to prostě hrozný. Budu si na to stěžovat, protože to je, jako chci si postěžovat, protože je to fakt hrozný. A trávil se na tom spousty času, na to, speciálně na těch fontech, neuvěřitelné množství času, a stejně to úplně není ono. Takže abyste věděli, proč tomu tak je. Dobrý, děkuju moc za pozornost, budu se těšit u dalšího videa. Myslím si, že natočím ještě separátní video, asi co nejdřív, ohledně toho projektu, těch instalátorů a těch aktualizací. Kdo bude chtít se toho samozřejmě účastnit, bude mít obrovskou výhodu, protože bude vždycky jasný, jaká verze češtiny je pro jakou verzi hry. Nedávno jsem teďka na našem Facebooku ještě četl nějaký příspěvek ohledně stahování depotů, to znamená starších releaseů pro dané hry, což mě taky hrozně zaujalo. Je dost možný, že, nebo chtěl bych možná, když bude nějaký čas, tak bych tohle chtěl zautomatizovat z toho Steamu, tím pádem bude možnost technicky to prostě použít a využít tak, že se vám to automaticky zautomatizuje ten proces toho stahování a toho nahrazení té hře prostě těma staršíma souborama, aby se vám třeba aplikovala čeština. Nevím, do jaké míry to bude fungovat. Netuším, je to prostě jenom nápad, který jsem přemýšlel, že by šel zrealizovat, a uvidíme, jak to bude fungovat. Říkám, udělám na to separátní video, až si zjistím všechny fakta, až si to nějak víceméně otestuju. Znamenalo by to, že prostě i když bude nová aktualizace hry, vy budete schopni přes tu aplikaci downgradeovat tu hru zpátky na tu verzi, aby vám jela čeština. Tohle je vlastně ten cíl. Jo? Než třeba vydám nový patch, jo, který funguje z poslední verze a tak dále, a tak dále. Já myslím, že to je všem jasný. Dobrý, děkuju moc za pozornost, budu se těšit u dalšího videa a mějte se zatím krásně.